Malé děti pláčou, když nedostanou například dudel. A říká se, že chlapi jsou horší než děti. A ten zlozvyk, neboli u někoho je to zlozvyk a u někoho je to dobrota, v dospělosti nahradit dudel za cigaretu. Je to takový dudel hořící. A zkusíme. No, teď mi zase nefunguje zase zapalovač, takže zase budu muset zahánět zapalovač, jak jsem nedávno zaháněl tabák. Tabák jsem nezehnal, ale musel jsem improvizovat. Čili jsem vzal sušenou nějakou celeru a pokouřil jsem si velice kvalitně, že to bylo až tvrdé. Ani Viagru jsem nepotřeboval.